Aventura Originál 1 a 2 je hra na Amigu, jsou to teda nějaký dva díly, nebo co, z roku 89. Na jedné disketě oba dva díly. Tak jsem zvědavý, co to bude. No. Mám tam zadanou pětistovku, to už je vidět díky téhle grafice. Mám nenaladěný obraz, jak tak koukám, ale zatím s ním nebudu hejbat. Ajajaj. Ono to není anglicky. Tak to bude problém. Co je tohleto za řeč s těma otazníkama na začátku a na konci? To je španělština nebo něco takového? Tak to si ani ten obraz nemusím nastavovat, jo? Protože no, on je skoro nastavený. No teda aspoň na ten úvod takhle nějak roztáhnu, ale asi to nebude mít dlouhého trvání, jestli to nejde přepnout do angličtiny teda. Takhle. No stejně až to zapnu, tak se zase rozhodí. Takže jako jestli chci hrát část 1 nebo 2. Zřejmě. 1. A děje se nic. Něco se děje. Ale nic to nenačítá. Takže se asi nic neděje. To je ještě horší varianta. Je to španělsky nebo jak, a ještě to nejde. Funguje mi aspoň myš. No. Aha, já mám zmáčknout. Ale ono to tady něco jako udělalo a pak už to nedělalo. No to je jedno. A tohle je co? Otazník. To je celá hra. Aventura originálna. No, textovka. Zase pěkná textovka, vypadá to teda. A dokonce už ani anglicky. Nebo jakým jazyce byla vlastně tam poslední? Už nevím. Buď to taky nebylo anglicky. A nebo jsem vůbec nevěděl, jak se to hraje. To bylo, myslím, s těma letcema, to nebyla úplně taková textovka. No tak to jsem skončil rovnou teda, protože tady vůbec teda jako nevím. Něco můžu napsat. No entiendo. Tak jsem skončil, tak tady nevím vůbec nic. Takže já to můžu vypnout. A zapnou teda tam druhý díl. Což bude druhý obrázek a tím asi skončím. No. Takže dva. Odmáčknou, počkat. Teď to načítá. Jenom chvilku. Stejně musím zmáčknout potom, no. Dřív to nejde. Introduce, mám se představit, jo. Nerozumí. Tak tady už to nechápe hned tady na začátku, no. Tak to je dobrý, no. Jsem končil v titulcích. No tak to bylo všechno, no. Nedlouho jsem hrál. Skoro 4 minuty. Tak to je asi nejkratší let's play, který jsem kdy nahrál. No, takže tohle ani hodnotit nebudu, ale teda jako proč to není aspoň anglicky, sakra. No jo, no. Co se dá dělat, no? Škoda. Tak já to vypínám, no. A jdu vylosovat na příště. Takže kde pak to máme? Tady to zapnu. Jsem si na té Amize moc teda nezahrál. Tady si odečtu posílení. To bylo teda chabí. Tak a vylosu. Bohužel jinou platformu. Určitě. Znova Amiga tam nepadne. To mi to zmenšilo. Kontrol 0, tím si to zvětším na 100%, abych nemusel šaškovat nikde v menu. Tak a vylosuju teda. Něco jiného. Dlouho už nebyl Lynx. Začínám si na něj dělat zálusk. A ještě dlouho nebude. Bude to NES.
odnesu. Jsem teda zvědav. Tam je taky dost her. Tak co pak to bude? No, doufám, že nic japonskýho třeba. To bych něco normálního pro... No, normální název. Cobra Triangle. To bude nějaký krycí název pro nějakou válečnou hru určitě. Jinak teda nevím. Někdy jsem to... No, jako slyšel jsem to vlastně. Někdy jsem to musel slyšet, když jsem to sem dával, ale vůbec nevím. Tak to bude příště. No, takže tady se můžete podívat na seznam všech mých videí, které jsou trošku delší než tohle. 6 minut. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, získat za to odznak tady pod kameru a nebo si vybrat hru bez losování a zároveň ještě si vybrat platformu, kterou můžete posílit a ta se bude losovat častěji. No, to je všechno. Tak příště.